Pojď se mnou, milá, pojď se mnou, milá, přes tu dolinu, přes tu dolinu. Uslyšíš o mě, uslyšíš o mě, smutnou novinu, na té dolině, loučka zelená, nechoď tam, Janko, zabijí tě tam, když mě zabijí, bude památka, zůstane po mně, kosti hromádka, je. Uletět komunistům balónem. Ten nápad visel ve vzduchu. Železná opona přece nesahá až do mraku. Dá se přeletět. A těch pokusů o přelet nebylo málo. O jednom takovém budeme dneska vyprávět. Ale hned na začátku musím prozradit, že tento pokus nevyšel. Muž, který si balon ušil, byl chycen. 12. května 1984 rozhodl Československý olympijský výbor, že bude následovat příklad Sovětského svazu a svou výpravu na letní olympijské hry do Los Angeles nevyšle. Měla to být odveta za americký bojkot olympiády v Moskvě. 13. května zdolala první žena z Československa 8000. Dina Štěrbová vystoupila na vrchol Čho Oju. V září se v severních Čechách stala tragická událost. Při požáru v Ústavu sociální péče v Měděnci zahynulo 26 chovanek. Teď na chvíli opustíme 80. léta, v nichž se náš příběh odehrává, a vrátíme se do let 50. Tehdy se nad železnou oponou objevily balony poprvé. Vypouštěla je svobodná Evropa a takhle po větru posílala na východ letáky. Balonová akce svobodné Evropy začala v roce 1951. Do Československa bylo 13. srpna toho roku vypuštěno z Bavorska 2000 balónků s 2 miliony letáků. Důvodem vysílání balónů z letáky přes československé hranice byly tehdejší naprosto zvláštní podmínky informační blokády. Svobodná Evropa se snažila tuto informační blokádu narušit svým vysíláním, které bylo ale velmi silně rušeno v některých případech až v 90%. A proto hledalo další způsoby, jak oslovit lidi v Československu, a tím způsobem bylo vysílání letáků z balóny. V rozmezí let 1951 až 56 bylo zhozeno kolem 90 milionů letáků. Jednotlivá vydání či schozy měly kolem milionu výtisků. Ty letáky byly různého druhu, některé byly velice stručné. Nejzajímavější asi byl leták, ve kterém byl tajný projev Nikity Sergejeviče Chruščova na 20. sjezdu Komunistické strany Sovětského svazu z jara 1956. Tento projev byl tajný a odhaloval zločiny stalinismu, a Svobodné Evropě se ho podařilo vyslat v poměrně krátké době touto formou na naše území, což bylo opravdu zásadní prolomení blokády, protože ten projev byl skutečně významný. Balony se také pokusili využívat západní zpravodajci pro vysílání agentů za železnou oponu. Balon byl vlastně jeden z mála prostředků, jak se dostat přes ty stále mohutnější opevnění hranic, přes ostnaté dráty a minová pole a podobně. Takže byl to takový pokus a, jak se ukázalo, nedopadl zrovna nejlépe. Řada letů s agenty zpravodajských služeb skončila tragicky. Při jednom z nich gondola narazila tvrdě na zem, jeden z mužů si zlomil páteř, druhý nohu a okamžitě se zastřelil. Další agent vysazený z balonu na jiném místě sice přistál, ale byl zatčen. Plán na vysazování agentů z balonu ztroskotal. O balonových akcích Svobodné Evropy uprchlík pan Bakule nic nevěděl. Zpráva o nich se až do 80. let nedonesla. Ale původně přemýšlel pan Bakule o jakýchkoliv možnostech útěku. I o vlaku. Pochopitelně jsem šel na to vylučovací metodou, jako na všechno. Tak nejlepší je vzít auto a odjet. Nemožné. Koupit lístek do vlaku, nemožné.
jít pěšky nemožné. Jedna z věcí byla taky si vlézt třeba do nějakého výhlopku a tak dále. Nemožné, protože nevím, jestli bude 14 dní odstavena někde, nebo ne. Nebo napadlo mě, že elektrická energie se dodává a jedou dráty a že by, kdybych se zachytil nějakou kladkou, takhle ne. Nakonec byla jedna cesta, to je cesta vzduchem, protože ten nemůžou tak rychle, tak prostě hlídat. A teďko tam bylo možnost letadlem, rogalem klasickým, nebo rogalem ze země vzlet vzadu motorem a tak dále, anebo balonem. Zdeněk Bakule se však pokusil utéct ještě takzvanou klasickou cestou přes Maďarsko do Jugoslávie a pak na západ přes Julské Alpy. Ale nepodařilo se. Nedostal výjezdní doložku do Jugoslávie, což bylo speciální povolení pro návštěvu této země. Tu dostávali jen prověření lidé. Zkusil tedy přejít z Maďarska do Jugoslávie přes zelenou hranici. Tak jsem si vzal lístek a sedl jsem si do vlaku, ale samozřejmě v Maďarsku dole jsem vystoupil a tam stačilo jenom vystoupit z vlaku a už jsem byl jej. Neboli tam jsem byl zatčen, asi ten nebo dva dny mě tam byly nějak na to, ale zapůsobilo na mě dost to, že moje maminka byla Maďarka a já jsem měl do míst, kde ona žila, a protože bude mít narozeniny, tak jsem jí chtěl z toho místa něco přivést. Maďarští policisté tehdy uvěřili. Jediné, co bylo ještě potřeba zlikvidovat, byl důkazní materiál. Tedy mapa hranic a dolary. Kdyby to našli, tak jim je to jasný úplně. No, tak se mi to podařilo prostě zničit víceméně. Ono to zní tak divně, ale sníst. No. Po maďarské zkušenosti se Zdeněk Bakule definitivně rozhodl. Odletí balónem. Když se teda vybral způsob, tak pochopitelně se muselo jít dál. To znamená, že seštudovat, jak balon vůbec lítá, jak se balon postaví, co k tomu balonu všechno potřebuji. To není jen tak prostě jednoduchý. Z jaké látky to bude, jak bude veliký ten balon, neboli únosnost. Tak jsem se, byť matematika nikdy nebyla mým koníčkem, tak jsem pochopitelně tohleto musel všechno nastudovat. Cestu na svobodu začal Zdeněk Bakule vlastně jako zedník. Zjistil totiž, že se balón do jeho bytu nevejde. Jsem měl byt a tam mi to nestačilo, ta velikost, no tak jsem udělal adaptaci bytu, jsem vybudoval jednu příčku, ze tří pokojů jsem udělal jeden, no a prostě takhle se to dělalo. Potom se učil šít na stroji a mezi tím scháněl vhodnou látku. Jediná, která byla k dostání, byla šusťákovina. Když si ten balon změříte, ten byl z x dílů, asi z 35 nebo 40 dílů, a tak jsem potřeboval vždycky ten celý díl. Neboli jsem kupoval v tomto obchodě jeden díl, tamhle v tom obchodě druhý díl, no to byl jak kanálek, jo, každá látka měla jinou barvu samozřejmě, ale potřeboval jsem stejnou kvalitu, stejnou šířku. No a teď samozřejmě velké množství. No a to nebylo možné skoupit v jednom obchodě. No tak jsem si vymýšlel, jako je potřebujeme pro děti na pionýrský tábor, kde stavíme nějaké stany, prostě překlenou tadyhle to. Takovýmhle způsobem jsem sehnal látka. Sešití balonu nebylo jedinou překážkou v cestě za svobodou. Ještě bylo nutné sestrojit plošinu a sehnat plynový hořák s bombou. Obyčejná propanbutanová bomba byla totiž v přídělovém systému 80. let pro normálního smrtelníka jen obtížně dosažitelná. Bombu nešlo normálně koupit. Člověk si o ní musel zažádat a pak se plnila tak, že se vyměňoval kus za kus, tedy prázdný. A potom bylo nutné vyřešit ještě jeden technický zádrhel. Ten plyn musí procházet speciální potrubí, to všechno bylo v rámci toho studia o tom, jak to vůbec vychází. Protože ten plyn, než hoří, tak musí být předehřát. To se nedalo koupit, to se muselo udělat. No tak já to sám neuměl udělat, no tak jsem musel zase použít někoho a ten samozřejmě byl zvědavý. A na co to potřebuješ tadyhle? Tam jsem musel říct, víš, tam je taková situace, že to potřebuje v ní předehřatý, abych toho neměl hodně na toho plynu, protože ten je drahý. Tak takovýmhle způsobem se prostě ty jednotlivé elementy, z kterého byla složena celá ta konstrukce, se prostě museli dělat.
Balón byl po 2 letech práce hotov. Jeho tvůrce si naplánoval zkoušku nedaleko Plzně, v lese, aby balón nebylo odnikud vidět. Původně plánoval, že po této zkoušce, pokud dobře dopadne, bude následovat ostrý let za svobodou. Vybral jsem si místo, kde by to bylo, to znamená vysoké stromy, mítina, abych to tam mohl jako udělat tak dále. Najednou na cestě potkáte auto, kde jsou milenci dva. Jsem říkal, no tak si zajeli bokovka nějak na to. Za 300 metrů vidíte další auto. Tak to už jsem tam měl hodit zpátečku nebo normálně jet dál. Když jsem přijel, říkal, tady je takový nějaký velký klid, se mi to nezdá tak nějak na tomhle tom, no ale bohužel ten klid byl za chvilku přerušen. Najednou jsem, prostě nevím kde, se vyrojilo prostě desítky chlapců, kteří samopalama a tak dále, nějak na tom některý uniformovaný, některý neuniformovaný. Pak jsem zjistil zpětně, po roce 90, já jsem se s jedním poznal mě, no, říkal, my jsme o tobě věděli, my jsme prostě, to bylo okamžitě, jakmile si vyjel za Plzní, tak se za tebou jelo několik aut a jenom jsme čekali, kam pojedeš, jako kam nějak na tomhle tom, a když jsi zajel do toho lesa, tak to se to začínalo hrnout okamžitě všechno. Roky vyráběný balón vlastně nafoukla až komunistická tajná policie. Fungoval. Kde se stala chyba? V noci před domem potkáte člověka, v domě potkáte člověka, kterého neznáte, tak, no, tak prostě tam někdo je, no tak byl u někoho na návštěvě, nebo tak, ale tak si to zpětně vybavujete, že ty lidi, prostě když jedete autem, tak jo, že někdo za vámi a tak dále, tak to vám dojde až zpětně. Bohužel já jsem podcenil to, že by se o mě mohl někdo zajímat. Vzduchoplavec Zdeněk Bakule byl v červnu 1985 odsouzen na 2 roky vězení. Dostal se do oddělení pro psychicky narušené jedince. Když jsem se s tím lékařem bavil, tak ten pochopil, a když se mi ptali jako takhle, a já jsem říkal, proč jsem tady, prosím vás, já jsem nějak nemocen, nebo jsem nějak na tom povídám, no ne. Když si to přečtěte, když přeci člověk, který chce opustit nejlepší řád na světě, socialismus, tak ten nemůže být normální. Ten je duševně narušený přeci. Příběh pana Bakule zase nekončí tak špatně. Komunisti totiž už dlouho nevydrželi. Pan Bakule se stal právníkem, procestoval celý svět a vznesl se i v balónu. Ale ne v tom svém. Ten se stal pěkným exponátem Muzea totality. Velká jsem šplon.